Krásný podvečer, milí posluchači Svobodného rádia. Je úterý 15. října, svátek slaví Terezy. Proto všem Tereskám přejeme jenom to nejlepší. Další týden máme za sebou a do konce roku nám zbývá 77 dní. Do Štědrého dne nám zbývá pouhých 70 dní, přátelé. Proto nemáme čas ztrácet čas. Pohodlně se usaďte s šálkem či sklenkou dobrého pití, vyhoďte kopítka nahoru. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. No a ještě než začneme, chtěla bych pozdravit našeho kolegu Milana Zaděláka, který se momentálně nachází v Rusku a na své motorkářské cestě s nočními vlky vás všechny zdraví. A já vám můžu slíbit, že se můžete těšit na zajímavé historky, kterými se Milan jistě jenom hemží. A u těch sedmiček zůstaneme. Včera to bylo 77 let, tedy 14. října 1943, se konalo povstání ve vyhlazovacím táboře Sobibor. Ve vyhlazovacím táboře Sobibor probíhalo vraždění Židů podobně jako v ostatních táborech. Celá tato akce byla pojmenovaná akce Reinhardt. Po příjezdu transportem odevzdali oběti zavazadla a oblečení a v zápětí byly nahnány do plynové komory. Pouze hrstka mladých lidí byla ponechána naživu. A to je proto, aby obstarávala práci u plynových komor. Povstání vypuklo 14. října 1943 ve 4 hodiny odpoledne. Plán, který byl jedním z mnoha, se podařilo splnit téměř přesně. 14. října 1943 přesně v 16 hodin vstoupil četař SS do Kryčovské dílny, aby vyzkoušel novou uniformu. Trvalo to asi tisícinu vteřiny. Rozsekl se mu lebku na dvě části. Pro mě to byla čest, že jsem mohl zabít Němce. Komentoval tak svůj čin přeživší Lerner, který povstání zahájil. Třem stovkám vězňů se podařilo uprchnout z tábora. Mnozí z nich byli na útěku dopadeni a také zabiti. Válku přežilo asi 50 z nich. Sobiborské povstání představovalo jednu z mála úspěšných spour, jež během druhé světové války proběhly v nacistických vyhlazovacích táborech. Soviborští vězni prokázali, že i ve stýraném těle může zůstat nezlomný duch a že s velkou dávkou štěstí a odhodláním bylo možné zachránit holý život v nerovném boji s bestiálními vězniteli. Tak z historie se vracíme zpátky do současnosti, a to do takové současnosti, kde náš prezident Petr Pavel předložil návrh paušální náhrady pro první dámu. Prezident Petr Pavel předložil návrh, který by Evě Pavlové přinesl paušální náhradu ve výši 95 000 korun měsíčně. Tento návrh vzbudil silné reakce ve veřejném prostoru, a to nejen mezi politiky, ale i běžnými občany. Je otázkou, zda by první dáma měla mít tuto náhradu a co by to znamenalo pro státní rozpočet. Když se ponoříme do současné situace, je dobré si připomenout, jakou roli první dáma v naší zemi tradičně hrála. Ačkoliv oficiálně nemá první dáma žádnou formální pozici ve vládě, její přítomnost je neoddělitelnou součástí veřejného života prezidenta. Od dob Tomáše Garrigua Masaryka až po současného prezidenta Pavla první dámy byly symbolem reprezentace na mezinárodní i domácí scéně. Organizovali charitativní projekty, podporovali různé kulturní a sociální akce a stály po boku svých manželů na nejvýznamnějších státních událostech. Prezident Petr Pavel argumentuje, že Eva Pavlová si zaslouží finanční ocenění za svou reprezentativní práci. První dáma, stejně jako prezident, slouží této zemi, řekl Pavel v rozhovoru. Zdůraznil, že tato náhrada není pouze o penězích na osobních potřebu, ale o pokrytí nákladů spojených s cestováním, veřejnými akcemi a dalšími aktivitami.
Navíc by Pavlová měla mít nárok na zdravotní a sociální pojištění, což je podle Pavla spravedlivé a potřebné, aby se na ní pohlíželo jako na plnohodnotného veřejného činitele. Podle návrhu by první dáma měla dostávat náhradu ve výši 30% z paušální částky, kterou dostává prezident. Tím by se vyřešil problém, že role první dámy není v současnosti oficiálně finančně ohodnocena. Tento krok by se nevztahoval pouze na současnou první dámu, ale také na všechny budoucí partnery a partnerky prezidenta. Navzdory podpoře ze strany prezidenta návrh narazil na silnou kritiku. Někteří lidé poukazují na to, že v době ekonomických potíží, vysoké inflace a úspor ve státním rozpočtu není vhodné zvyšovat výdaje na reprezentaci. Šéf motoristů Petr Macinka na sociálních sítích ostře zkritizoval návrh s tím, že by to mohlo vést k tomu, že lidé budou vnímat první dámu jako první vyžírku. To ukazuje na polarizaci názorů mezi veřejností a odborníky. Návrh však vyvolává otázky ohledně toho, zda je vhodné v době, kdy se státní výdaje všude omezují, přidávat další položku do rozpočtu. Odhady mluví o částce okolo 1,14 milionu korun ročně, což pro státní rozpočet není zásadní suma. Nicméně kritici se ptají, zda by tato částka nemohla být využita jinak, například na zlepšení sociálních služeb, podporu zdravotnictví nebo vzdělání. Na druhé straně obhájci tohoto návrhu tvrdí, že role první dámy je plnohodnotná a náročná, proto by měla být i náležitě oceněna. Pavel zdůraznil, že v minulosti se první dámy musely spoléhat na finance svých manželů, což není v moderní společnosti spravedlivé. Téma paušální náhrady pro první dámu není černobílé. Na jedné straně zde máme argumenty, že reprezentativní role Evy Pavlové a budoucích prvních dám či partnerů prezidenta by měla být spravedlivě oceněna, včetně zdravotního a sociálního pojištění. Na druhé straně se musíme ptát, zda je vhodné přidávat další výdaje v době, kdy se země potýká s ekonomickými problémy. Bude důležité sledovat, jak se tato debata vyvine a zda se podaří najít kompromis, který bude spravedlivý jak pro první dámu, tak pro státní finance. No, tak co si o tom myslíte, naši milí posluchači? Měla by první dáma být finančně ohodnocena za svou roli první dámy? Na to se odpovězme každý sám. Lipavský by nikdy nešel na úřad práce. A další bída české politiky. Takový nápis má článek z Britských listů. Nedělní otázky Václava Moravce připomínaly ve vrcholných momentech cirkus. Uplatnil se zejména ministr Lipavský. Začalo to tím, že poslankyně Konečná za komunisty tvrdila, že zradil ty, kdo ho politicky udělali a že měl jít na úřad práce. Lipavský to nevydržel. Důvodem nebyla ani tak zmínka o zradě, ale o úřadu práce. Skoro jako by ho někdo obvinil z vraždy. Chodit na úřad práce to přece pro slušného člověka jako Lipavský nepřichází v úvahu. Nikdy tam prý nebyl, poctivě pracoval. Tímto výstupem dodal pan ministr důvěryhodnosti svému tvrzení, že neusiluje o to stát se diplomatem, že to jsou jen fámy. Diplomatem by byl jistě pan ministr zahraničí velmi špatným. Další skvělé číslo pořadu byla debata pana Lipavského s moderátorem o zvyšování platů politiků. Moderátor Lipavskému nedal pokoj. Máte nějaký názor? A ne, a ne, a ne. Lipavský kličkoval, jak mohl. Prý bude ve vládě shoda, jednotné hlasování. On se prý přidá právě k té většině. Situace od začátku je komplikovaná, jak moderátor správně zdůraznil, protože sám ústavní soud odmítl, že by politici museli zvyšovat své platy. A to je slovy pana Lipavského opravdu extrémně složitá věc, neboť pan ministr financí Stanjura předtím sdělil veřejnosti, že politici museli zvyšovat své platy kvůli rozhodnutí ústavního soudu.
Lipavský nakonec pod tlakem moderátora připustil, že se platy politiků nemusí zvedat vůbec. Ale dodal, že to je extrémně složité. Opravdu extrémně. Moderátor se ne nadarmo ptal na to, zda vláda nenahrává extremistickým stranám. Ani paní Konečná ale nevydržela v klidu. Tu zase vytočila Lipavského zmínka o tom, jak vysoké mají platy unijní poslanci. Konečná začala téměř křičet. Prý navrhovala už vícekrát snížení platů na polovinu, ale pravice to nepodpořila. Tak jsme jí mohli politovat za to, že musí mít vysoký plat. Věřím, že mnoha divákům stekla po tváři i slza. Méně srozumitelná, chaotická byla zbývající část debaty zejména o migraci a pobytu ruských diplomatů v Unii. Pokud se nemýlím, shoda dokonce i mezi Konečnou i Lipavským. Byla na tom, že migrační pakt je něco, co se musí rychle změnit, co ohrožuje naši bezpečnost. Paní Konečná si to vyloženě užívala. Levice, jak byč. Lipavský byl střízlivější. Na Konečnou, která v Rauši razila heslo teď nebo nikdy, reagoval tím, že příprava migračního paktu trvala 10 let a že je otázka, jaký postoj budou mít země jihu. V tématu ruských diplomatů Konečná razila tezi, že pokud nedůvěřujeme jediným státům Schengenu, který ostatně fakticky už neexistuje, v tom, že nebudou pouštět do Unie ruské špiony, můžeme to přímo rozpustit. Nikdo na to bohužel neměl odpověď. Nakonec jsme mohli sledovat hádku mezi Lipavským a Konečnou o tom, co udělal Lipavský pro konec války na Ukrajině. Člověk se při Lipavského zásluhách divil, že válka ještě pokračuje. Zmínit musím ještě pana Landovského, který byl ve studiu také přítomen. Stěžoval si, jak mnoho let trpěl v sociální demokracii, jak ale nepropadá zoufalství a možná někam zase vstoupí. Jeho vězný pár minut přišlo ale téměř úplně na konci první hodiny pořadu. Takto se mnou situaci ve válce na Ukrajině. Svět nedodává dost zbraní, aby mohla Ukrajina vyhrát. Dokonce předtím zmínil sobectví západních států, které ziskuchtivě stále kupují ruský plyn. Zároveň ale Ukrajina neprohraje, tak jak je třeba a je třeba hledat kompromis, zmínil finský scénář a upozornil na to, jak je dnes Finům skvěle. Na to reagoval pan Lipavský tím, že zahraniční politika musí být principiální a Ukrajina musí rozhodovat sama. Asi tím neměl na mysli, že už nepotřebuje západní zbraně. Kdyby bylo na jejím rozhodnutí, jistě by už dávno vyhrála. Ale rozhodnutí samo zjevně nestačí. Ale zase má Lipavského, to je pravda. Severoatlantická aliance v pondělí spustila svá každoroční vojenská cvičení. Jejich součástí jsou i jaderné zbraně. Oznámil to ve čtvrtek generální tajemník NATO Mark Rutte, informuje TASR podle zprávy agentury DPA. Vojenská cvičení Steadfast Non budou hostit Belgii a Nizozemsko a potrvají přibližně 2 týdny. Zúčastní se jich přibližně 60 letadel, včetně stíhaček F-35 či bombardérů B-52. V tomto nejistém světě je životně důležité testovat naši obranu a posílit naši obranu, aby naši protivníci věděli, že NATO je připraveno a schopno reagovat na jakoukoliv hrozbu, uvedl Rutte v Londýně po setkání s britským premiérem a ukrajinským prezidentem. Celá cvičení se soustředují především na Spojené království, Severní moře, ale také Belgii a Nizozemsko, dodal šéf NATO. Ostrá palba není součástí vojenského cvičení. Manévrů se však zúčastní asi 2000 příslušníků armády. Podle vojenských expertů si vojáci vyzkoušejí bezpečný přesun amerických jaderných zbraní po území Evropy, z podzemních úložních zařízení k letadlům a jejich připevňování ke stíhačkám. Cvičné lety se pak
už konají bez bomb, uvádí agentura DPA. Podle dohody NATO o společném využívání jaderných zbraní mohou být americké jaderné zbraně umístěny v Evropě a v případě nouze schozeny z letadel partnerských zemí. Ačkoliv to není oficiálně potvrzeno, podle DPA je známo, že americké jaderné zbraně jsou skladovány na severu Itálie, v Turecku, Belgii, Nizozemsku a Německu. Cvičení Steadfast None se budou konat v době, kdy ruský prezident Vladimír Putin opakovaně používá jadernou rétoriku a Západ od začátku války na Ukrajině varuje před následky nukleárních útoků, přijímá si Reuters. Představitelé NATO však uvedli, že manévry nejsou reakcí na nedávná prohlášení z Moskvy a konají se každý rok již více než desetiletí. Nepřizpůsobujme se pořád tomu, co se řeklo nebo neřeklo. Nějaký den, uvedl náměstek generálního tajemníka NATO pro obranou politiku a plánování Angus Lepsley. Díky vojenskému cvičení NATO a bilaterální dohodou mezi naší vládou a Ukrajinou o obraně a spolupráci se před námi rýsuje vážná otázka. Co to všechno znamená vlastně pro nás jako pro občany? Cvičení s jadernými zbraněmi, která se mají uskutečnit v Belgii a Nizozemsku, představují nejen ukázku síly NATO, ale také krok k další eskalaci konfliktu s Ruskem. Bilaterální dohoda s Ukrajinou, která byla podepsaná bez vědomí veřejnosti, jen potvrzuje, že naše vláda nás připravuje na válku, zatímco nás nechává v nevědomosti. A co vlastně znamená tato dohoda pro občany? Obranná dohoda s Ukrajinou je klíčovým krokem k přímému zapojení naší země do vojenského konfliktu. Je to závazek k vojenské spolupráci, což znamená, že v případě potřeby můžeme být povoláni k přímé obraně Ukrajiny proti Rusku. Tato dohoda je tichým signálem, že naše země je připravena aktivně podporovat vojenské operace Ukrajiny, a to nejen finančně či materiálně, ale také vojensky. Tímto krokem se stáváme součástí širšího konfliktu, který se už dávno neodehrává jen mezi Ukrajinou a Ruskem, ale zahrnuje i celé NATO. Vojenská cvičení jako Steadfast None, která zahrnují i nácvik použití jaderných zbraní, nám ukazují, kam tyto kroky směřují. Není to obrana, jak nám to prezentují, ale je to přímá provokace a demonstrace síly, která jen zvyšuje napětí mezi NATO a Ruskem. Jaký smysl má cvičení s jadernými zbraněmi? Proč cvičit útoky, které by měly zničující dopad nejen na nepřítele, ale i na celé okolí? Tato cvičení dokazují, že NATO a naše vláda nejsou připraveny na mírová jednání, ale na eskalaci konfliktu. Pokud se podíváme na současnou situaci, tak vidíme, že Ukrajina bojuje tvrdou a krvavou válku proti Rusku. Říká se, že Ukrajina bojuje do posledního Ukrajince. A co teď? Připravují nás, aby Evropa bojovala. Budeme tedy bojovat do posledního Evropana. Naše vláda nás do této situace vtahuje tajnými dohodami bez jakéhokoliv otevřeného dialogu. Občané mají právo vědět, jaké kroky vláda podniká a co to vlastně znamená pro jejich budoucnost. Když mluvíme o válce, musíme si uvědomit, že ti, kdo rozhodují, tedy politické a vládnoucí třídy, neponesou následky. Budou v něčí bezpečí, zatímco obyčejní lidé budou bojovat a umírat. To, že jsme vtahováni do tohoto konfliktu, neznamená nic jiného, než to, že my, běžní občané, budeme ti, kteří ponesou jeho důsledky, ať už v době ztrát na životech nebo ekonomických dopadů.
Dohody a vojenská cvičení s jadernými zbraněmi nejsou krokem k ochraně našich životů a naší bezpečnosti, ale vedou k jejich ohrožení. Místo toho bychom měli usilovat o diplomatická jednání a hledání mírového řešení, protože válka není odpovědí. A už vůbec není odpověď zatahovat Evropu do konfliktu, který nemůže přinést nic dobrého. Šéf polského generálního štábu v případě ruského útoku na pobaltské země slíbil úder na Petrohrad. V případě ruského útoku na pobaltské státy Západ odpoví úderem na Petrohrad, řekl bývalý náčelník generálního štábu Polska. Na konferenci Defending Baltic. Ne první den, ale v první minutě zasáhneme všechny strategické objekty v okruhu 300 kilometrů. Zaútočíme přímo na Petrohrad. Andrejčuk poznamenal, že válka na Ukrajině dává Západu několik let na přípravu. A pokud by Kyjev prohrál, pak v blízké budoucnosti bude jedna ruská divize ve Lvově a další v Brestu a třetí v Grodně. Zdůraznil, že evropské země musí ukázat odhodlání a ukázat Rusku, že jakýkoliv útok na Polsko nebo pobaltské státy povede k totální konfrontaci. Podle Andrejčuka je to jediný způsob, jak zabránit agresi Kremlu. Pro tyto účely Varšava již nakupuje 800 raket s doletem až 900 kilometrů, které budou použity v případě útoku, dodal bývalý náčelník polského generálního štábu. O pravděpodobnosti útoku na pobaltské země hovořil také poradce litevského prezidenta pro národní bezpečnost. Zdůraznil, že riziko takového vývoje událostí se zvýší, pokud se Bělorusko stane součástí svazového státu s Ruskem. Velitel litevské armády na konferenci řekl, že Litva by měla být připravena odpovědět na ruský útok sama, aniž by čekala na rozhodnutí NATO. Polský ministr obrany již dříve varoval před možným útokem Ruska po skončení války na Ukrajině. Polské ministerstvo obrany podle něj již v tomto ohledu podniká konkrétní kroky, které odstraňují mezery ve vybavení armády. Byly podepsány smlouvy na dodávky zbraní v hodnotě více než 4 miliardy eur. V květnu Polsko oznámilo plány investovat asi 2,3 miliardy eur do posílení svých severních a východních hranic. Litevská ministryně vnitra na jaře oznámila záměr vytvořit na hranicích s Ruskem zeď z dronů. Tento projekt se bude týkat pobaltských států Norska, Finska a Polska. Cílem je použít drony a technologie k zabezpečení hranic nejen fyzickými bariérami, ale také sledovacími systémy, aby se zabránilo provokacím a pašováním. Litva již vytvořila speciální jednotku při státní pohraniční službě, která se zabývá monitorováním pomocí bezpilotních prostředků. Začátkem října vyšlo najevo, že Polsko plánuje do konce roku 2024 zahájit výstavbu opevnění na hranicích s Ruskem a Běloruskem. U armády ještě zůstaneme, ale přesuneme se zpět do České republiky, kde kyberzákon budí vášně a Řehka naštval poslance ODS. Článek uvádí novinky.cz 14.10. Sněmovnu čeká tuhý boj o kybernetický zákon. Norma, která posiluje pravomoci Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost a díky níž bude moci vláda zakázat používání čínských technologií, rozděluje i vládní koalici. Proti zákonu z pera kybernetického úřadu, který schválila vláda a který podporuje i šéf armády Karel Řehka, se postavila část ODS a chce ho předělat. Je potřeba zákon prosadit, protože bezpečnost je prioritou, ale nesmí to stát spoustu peněz a nesmí to vytvořit nadbytečné pravomoci státního aparátu, které by mohly vést až k šikaně firem, řekl novinám předseda hospodářského výboru Ivan Adamec.
Dodal, že na výboru proto chystají pozměňovací návrh, který zohlední nejen zájmy firem, ale i obcí, které budou muset na internetovou bezpečnost vynakládat více peněz. Adamec se vymezil proti Řehkovi, který v minulosti úřad vedl a který zákon považuje za naprosto nezbytný pro českou bezpečnost. Generál Řehka na svém účtu na síti X říká, že kdo půjde proti návrhu, tak je skoro nepřítel číslo jedna. To mi připadá jako něco z doby minulé, zlobí se Adamec. Řehka vyjádřil obavy, že poslanci zákon zablokují nebo ho zásadně předělají. Osobně bych to považoval za vítězství těch, kteří nechtějí připustit, aby stát měl jakoukoliv možnost v zájmu národní bezpečnosti vůči nim uplatňovat svou vůli, uvedl generál. Bude proto zajímavé sledovat, kdo a jak hlasoval, kdo jak chtěl zákon změnit a kdo za koho mluvil, dodal. Podle Adamce je nepřípadné i to, že na rozhodování poslanců tlačí šéf BIS Michal Koudelka. Jsem zděšený z toho, co Koudelka říká, protože to ničemu nepomůže a vytváří to jen politický tlak, abychom nějak rozhodli, ale odmítám, poznamenal předseda výboru. Koudelka dlouhodobě varuje před technologiemi čínských firem, jako je Huawei nebo ZTE. Minulý týden řekl, že je pro Českou republiku nebezpečné být závislý na Číně, protože ta se tváří jako obchodní partner, ale ve skutečnosti se připravuje na konflikt s demokratickým světem. Lepší něco nežli nic. Zákon ve vládní podobě podporují naopak poslanci STAN. Člen bezpečnostního výboru Petr Letocha soudí, že je potřeba konečně schválit alespoň nějakou regulaci, protože stát se nyní nemůže nijak bránit, pokud některé technologické firmy zneužijí svého postavení a sbírají například citlivá data. Stojím za tím, co úřad navrhl, protože ochranu dodavatelského řetězce nijak neřešíme a může to pro nás být v budoucnosti velký problém. A je potřeba říci, že návrh je kompromisem a je už hodně osekaný, řekl Novinkám Letocha. Dodal, že úřad ustoupil v otázce, kdo bude moci zakázat nákup technologie určité firmy. Pokud úřad neřekne, že je to potřeba vyměnit co nejdříve a nebude dodržena ochranná lhůta 5 let, kdy může firma podepsat svou investici, pak bude rozhodovat vláda, uvedl. Člen bezpečnostního výboru za ANO, Robert Králíček, Novinkám řekl, že jsou zatím zdrženliví a čekají, s jakými změnami přijde ODS. Návrh se nelíbí ani svazu měst a obcí, protože obce budou muset mít kvalifikovaného člověka, který to bude mít na starosti. Což je problém, protože takoví lidé na trhu nejsou. Uvidíme, jak se k tomu nakonec postaví. A podle toho se rozhodneme, jestli to podpoříme, řekl Králíček. Dodal, že souhlasí s tím, že o vyloučení některých dodavatelů musí rozhodnout vláda. Pokud nechceme Huawei v kritické infrastruktuře, tak je to politické rozhodnutí a vláda by měla mít odvahu to rozhodnout, řekl Králíček. A máme tu opět slovenské pozdvižení. A o to pozdvižení se postaral tentokrát europoslanec Luboš Blaha, který přijel do Moskvy. Slovenský europoslanec Luboš Blaha přijel do Moskvy, aby se omluvil za rusofobii v zemích kolektivního západu a poděkoval za osvobození od fašismu. Tak zní název článku šéfredaktora Aeronetu, který napsal skvělý článek. Europoslanec za slovenskou stranu Smer Luboš Blaha přijel do Moskvy a jeho návštěvy si všimla i hlavní ruská média, která o jeho návštěvě informovala na titulních stránkách svých serverů. Blaha přijel do Ruska hlavně kvůli tomu, aby se jménem slušných Evropanů omluvil za nehoráznou rusofobii šířenou v zemích kolektivního západu. Právě tato rusofobie je přitom hnacím motorem a pohonem tažení NATO do války s Ruskem. A to vzhledem
již naprosto nemihnutelné ukrajinské porážce, která je pouze oddalovaná za cenu obrovských ztrát lidských životů, a to především na ukrajinské straně. Právě tato rusofobie je přitom hnacím motorem a pohonem k tažení NATO do války s Ruskem. A to vzhledem k již naprosto nevyhnutelné ukrajinské porážce, která je pouze oddalovaná za cenu obrovských ztrát lidských životů, a to především na ukrajinské straně. Právě rusofobie je hlavním induktorem mohutného protiruského revanšismu v Evropě. Je to spojující faktor všech rusofobních procesů. Luboš Blaha položil květiny u pomníku maršála Žukova a rovněž u mauzolea Vladimíra Iliče Lenina. Kromě toho si našel čas a navštívil obchod s pračkami, aby si ověřil, jestli jsou Rusové na tom tak špatně, že nemají čipy do raket, že museli všechny pračky z ruského trhu stáhnout a rozebrat na součástky. Ukázalo se, že praček jsou v Moskvě plné regály a dá se očekávat, že jsou funkční a mají i čipy. Šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová bude asi zásobami praček v Moskvě velmi znepokojená. Prostě Luboš Blaha skvěle zatroloval a z Leyenové si udělal legraci. Blaha navštívil i moskevské metro a obchodní dům GUM. Jeho cesta do Moskvy bude v Bruselu určitě vyhodnocená jako provokace namířená proti takzvaným unijním hodnotám. Nicméně mám obavy, že tato návštěva může být jen labutí písní míru v Evropě před brutální bezpečnostní eskalací v Evropě v závěru tohoto či na počátku příštího roku. Šovinismus kolektivního západu vychází z oživení revanšismu v Evropě po druhé světové válce. Západ se totiž nikdy nesmířil s rolí a úlohou Sovětského svazu na porážce nacistického Německa. Je to stigma západních mocenských elit, převážně sionistů, ale rovněž i nacionálních šovinistů a dalších kohorod a bojůvek, které po roce 1989 a po rozpadu SSSR v roce 1991 rozbujeli po celé Evropě. Revanšismus je v podstatě konzerva, která byla Sověty v roce 1945 zapečetěna a už nikdy neměla být otevřena. Jenže po rozpadu SSSR tyto konzervy byly otevřeny a jejich obsah začal být servírován protiruskými politiky. Později médii a nakonec i školákům a studentům ve školách. Porážka nacistického Německa byla zostuzením západních elit, jakkoliv tyto elity v roce 1945 se snažily tvářit, že jsou ve stejné koalici proti nacismu. Ne, nikdy nebyly. Byla to jen póza nucená a pouze dočasná. Hitlerovi se nepodařilo to, co se nepodařilo ani Trockému, ani předtím Napoleonovi, tedy obsazení ruských dálav a obrovských nerostných zdrojů, největších zdrojů na celém světě. Toto selhání nacistů zůstalo jako stigma mezi západními elitami, které se nikdy nevzdaly myšlenky na revanš proti Rusku, tedy proti nástupnické zemi SSSR. Nacisté hovořili o útoku na Sovětský svaz jako o nezbytnosti pro rozšíření takzvaného životního prostoru pro německý národ. Jenže téze Lebensraumu byla rovněž jen zástěrkou skutečného účelu operace Barbarossa. Tím hlavním cílem byla likvidace slovanských kmenů na území Sovětského svazu a jejich transformace na otroky a postupné vymření. Celý prostor SSSR měl připadnout londýnským kancelářím, které přivedly skrze své peníze Hitlera k moci a se kterými řešili odsun evropských židů do Palestiny na základě smlouvy Havara. Současná válka na Ukrajině byla vyprovokovaná a řízená z Londýna, a to již od počátku nového tisíciletí. Ukrajina se stala nástupní platformou pro porážku Ruska, ale namísto toho hrozí porážka Pax Americana. Plán byl jednoduchý. Odstranit na Ukrajině tehdejší umírněné ukrajinské prezidenty,
kteří vyšli ze sovětských škol a udržovali na Ukrajině etnický smír. Dusili neonacistické projevy a bojůvky. Nejprve tento proces měl nastartovat Viktor Juščenko, ale ten se ukázal slabým kádrem, který nebyl ochoten podříznout Ukrajině krk. A tak bylo rozhodnuto provést na Ukrajině státní převrat a dostat k moci ukrajinské nacisty a šovinisty, kteří zažehnou na Ukrajině požár. Ten nejstrašnější požár etnické války mezi ukrajinskými nacisty a etnickými Rusy. Tato strašlivá válka vypukla 22. února 2014 po svržení posledního legitimního prezidenta Ukrajiny Viktora Janukoviče. Od toho okamžiku byla ukrajinská banderovská a protiruská konzerva odvíčkována a začala ukrutná transformace Ukrajiny do fanatického antiruska. Přičemž totéž a ve stejné chvíli začalo v celé Evropě a rovněž v České republice. Ta náhlá rusofobie, odstraňování pomníků sovětských maršálů, zpravodajské hry proti Rusku, kauza Novičok, kauza Ricin, kauza Vrbětice a dvojice Čuk a Gek, protiruská hysterie, nálepkování webů, zakazování webů, kádrování a vyhazování profesorů z fakult, prostě tyto rusofobní a šovinistické procesy vykreslující západní země jako apex demokracie, zatímco Rusko jako totalitní a rozvrácenou zemi začaly v roce 2014 v synchronizaci se šovinizací Ukrajiny. Londýn věděl, že pokud chce vyvolat nové tažení do Ruska, musí k tomu použít Ukrajinu a odvíčkovat konzervu banderismu a rusofobie. A to se skutečně podařilo. Nepodařilo se ale Rusko porazit bez vojenských zbraní, bez pozemní invaze, tedy jen s pomocí sankcí. To se nepodařilo a dokonce Rusko se sjednotilo s Čínou mezinárodních alianci BRICS proti systému Pax Americana, který navzdory názvu byl a dosud je řízen londýnskými kancelářemi. Pozor, nezaměňovat s britskou vládou, to je něco úplně jiného. Ta je pouze loutkou, která má za úkol rozvrátit vlastní národ černou a arabskou migraci a deviaturou. Pokud nevyšla Ukrajina, dojde k vyzkoušení plánu B na Blízkém východě. Sionističtí v této chvíli už vědí, že Rusko skrze Ukrajinu neporazí. Proto došlo ke spuštění tandemového procesu na Blízkém východě. Válka s Iránem by zatáhla do války Rusko-Čínu a celou skupinu BRICS. A k rozpoutání té války je potřeba dostat v Americe k moci Donalda Trumpa. Zatažení Ameriky do války na Blízkém východě by samozřejmě urychlilo rozpad Ameriky a systému Pax Americana, což vyhovuje globálnímu prediktorovi. Odpis amerického impéria Pax Americana se sebou vezme Izrael a Evropskou unii. Ta se bude muset transformovat v rozpadu procesů řízení, které vidíme v procesech rozvratu vztahů mezi zemí, které si chtějí zachovat národní suverenitu a těch států, které chtějí integraci a vznik Evropské federace. Tandemovém řízení, kdy snaha o vyvolání války a obsazení Ruska vedla k tomu, že jsou připraveny dva scénáře na třetí světovou válku. Tedy jeden v podobě kolize NATO s Ruskem na Ukrajině a druhý v podobě války Ameriky s Iránem na Blízkém východě. Platí jednoduchá rovnice, že nakonec je zvolena varianta, která je efektivnější a rychlejší na dosažení cíle. A obávám se, že globální prediktor si už vybral variantu, a to je válka Amerika s Iránem na Blízkém východě. A všechno, co teď vidíme, jsou pouze kroky k tomu, aby tento scénář byl zrealizován. V pondělí se objevila informace, že Donald Trump čelil již třetímu pokusu o atentát při víkendovém mítingu v Kalifornii.
Trump je chystán jako černá labuť pro zahájení třetí světové války. Došlo k zadržení ozbrojeného muže, který se chtěl dostat mezi diváky. Tyto informace potvrzují, že Trump je chystán jako černá labuť, která má být vytěžena k zahájení války s Íránem. Rusofobie dovedla Ukrajinu k válce s Ruskem, ale nezdařilo se jí Rusko rozvrátit sankcemi. Na řadu tak logicky přišla pozemní operace do Ruska. Ukrajinská armáda ale selhala i v tomto cílu nedosáhla. Takže jedinou cestou je teď pozemní invaze NATO do Ruska. A s tím se na počátku nepočítalo. A to není snadná varianta. Ale je tu tandemové řízení a válka na Blízkém východě jako varianta k Ukrajině. Válka s Íránem by znatelně oslabila Rusko. Dokonce by zřejmě do války Rusko zatáhla, při němž ani Čína by nemohla zůstat pozadu. A tím by se otevřely i možnosti sankcí proti Číně za podporu Íránu. Proto se obávám, že návštěva Luboše Blahy v Moskvě je sice sympatická, ale bohužel jenom symbolická, protože šovinizace kolektivního západu, který je přesvědčen o své nadřazenosti nad Ruskem a přiznejme si, že i zbytkem světa, dosáhla maximální úrovně a nyní se u voleb amerického prezidenta jen hraje o to, jaká varianta ve válečném tandemu o vyvolání třetí světové války uspěje. Harrisová zatáhne Ameriku a NATO do války s Ruskem na Ukrajině, zatímco Trump zatáhne Ameriku a NATO do války s Íránem na Blízkém východě. Ale potažmo a krátce na to i s Ruskem a Čínou, tak jako tak. Dva koně, ale ať si sadíte na kohokoliv, běží ve stejném a děsivém cíli. A protože se náš čas pomaličku, ale jistě blíží do konce, poslechněte si zajímavý článek, který vydali Britské listy s názvem Česká televize neví, že podle jejího kodexu nesmí její novináři šířit na sociálních sítích subjektivní nesmysly, poškozující její pověst. Moderátor České televize Martin Jonáš nazval příslušníky mírových jednotek OSN, na které v Libanonu izraelská armáda střílí stralbotky. Jakub Santo na sociálních sítích zveřejňuje nepřijatelné propagandistické výroky systematicky a tak dále. Na stížnost diváků odpovídá České televize chybně, že na to její redaktoři mají právo. Skutečně? Toto prohlášení Patrika Bílého z diváckého centra České televize je v přímém rozporu s kodexem České televize. A teď si poslechněte desatero pro práci novinářů České televize na sociálních sítích. V souladu se svobodou projevu, v zájmu chování, nestrannosti a důvěry ve vysílání televize veřejné služby stanovím desatero pro práci novinářů České televize na sociálních sítích. Článek 1. Využívání všech typů médií je jednou z podmínek pro kvalitní výkon novinářské profese. V tomto kontextu Česká televize chápe i sociální média jako důležitý prostředek pro získávání informací, komunikaci s veřejností, ale také pro sběr postojů, názorů nebo hledání respondentů. Podporuje proto aktivní přístup redaktorů k sociálním platformám, a to zejména Twitteru, Facebooku a Instagramu. Česká televize respektuje ústavně zaručené politické právo na svobodu projevu. Z hlediska zachování nestrannosti a důvěry v její vysílání je nicméně nutné dodržovat při aktivitách na veřejných sítích specifická pravidla. Veškeré aktivity novinářů České televize na sociálních médiích jsou vždy veřejnými projevy. Platí pro ně proto pravidla týkající se veřejného projevu zaměstnanců České televize, vyplývající z kodexu České televize a dalších předpisů.
Cokoliv, co publikujeme, lajkujeme nebo sdílíme na sociálních sítích, nesmí ohrozit důvěru v naši vlastní nestrannost ani v objektivitu, nezávislost a vyváženost vysílání České televize. Máme na paměti, že pro veřejnost je obtížné rozlišit osobní postoje novináře prezentované na veřejnosti, veřejné síti od oficiálního vyjádření téže osoby ve vysílání. Cokoliv, co publikujeme, včetně fotografií, nesmí ohrozit důstojnost novináře ani dobrou pověst České televize. V diskuzích reagujeme vždy s rozmyslem, dodržujeme standardy, pravidla a zásady slušné komunikace, věcnost a úctu k faktům. Jsou nám cizí zbytečné spory nebo vulgární způsob diskuze. Ručíme svou osobní pověstí za to, že informace námi zveřejněná je ověřená a že splňuje základní formální parametry, které bychom uplatnili i v naší novinářské práci. Při zacházení s cizími texty na sítích dodržujeme autorský zákon a pravidla pro práci se zdroji platná ve zpravodajství a publicistice v České televize. Informace, které získáme při práci, nesmíme zveřejnit na sítích dříve, než jsou publikovány ve vysílání nebo na webu České televize. Jsme obezřetní při používání vtipu, ironie, sarkazmu nebo nadsázky. V psané komunikaci nemáme k dispozici řadu výrazových prostředků a naše vyjádření tak nemusí být správně pochopena. Na sítích nediskutujeme interní agendu České televize a nezneužíváme informace, které jsme získali při výkonu povolání v České televize a informace, které nejsou určené pro zveřejnění. Zdržíme se čehokoliv, co by mohlo být vykládáno jako podpora stanovisek politických stran a hnutí nebo obchodních zájmů firem a produktů či celebrit a podobně. Snažíme se kultivovaně používat mateřský jazyk. Tak to bylo desatero České televize. A protože se náš čas nachýlil ke konci, dnes bude o něco kratší, ale jelikož bydlím v panelovém domě, naši sousedé rekonstruují byt, bohužel byste mne neslyšeli. Takže já se s vámi, naši milí posluchači, pro dnešní pořad rozloučím, ale ještě než se rozloučím, chtěla bych vám poděkovat za vaši přízeň, za to, že jste s námi. Do dalších dní zdar a sílu. Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke.